Lešení a dělníci. Takový byl pohled od začátku ledna na jednu z největších historických památek v Praze. Většina turistů připravena na exkluzivní focení orloje na Staroměstském náměstí, tak odcházela zklamaná. Bohaté zkušenosti s tím má i průvodkyně Jana Cempírková. Jsou z toho strašně špatný, protože orloj je jako dominant na Prahy. A když se jim řekne, že orloj prostě nefunguje, tak oni, Ježíši Kriste, tam máte motivaci na příští rok. Restaurování Staroměstské věže by mělo podle odhadů trvat do září. Magistrát se proto rozhodl, že situaci urychlí originálním způsobem a dopře tak turistům požitek, bez kterého si většina nedokáže návštěvu Prahy představit. Orloj na Staroměstském náměstí je opět v chodu, a to ve virtuální podobě. Díky tomu mohou turisté i Pražané obdivovat astrologické hodiny i pohyb apoštolů. Ten vjem je zachovaný tak, jak jsou Pražané a návštěvníci metropole zvyklí. I zvuky kohouta, zvuky koslivce. Změnu pozitivně hodnotí i Jana Cempírková, která provádí po Praze hlavně turisty ze zahraničí. Je to krásný a všichni si to fotili, byli všichni nadšený. Obrazovka, která váží jednu tunu, je skrytá za plachtou a je nastavena na nepřetržité vysílání 24 hodin denně. Několik měsíců jsme ji i testovali, samotnou tu aplikaci, tu obrazovku. Takže počítáme s tím, že ten provoz bude nepřerušen. V případě, že by mělo dojít k nějakému přerušení náhlému, tak jsme připraveni závadu okamžitě odstranit. Hlavní město hradí pouze elektrickou energii na provoz. Samotné vytvoření videa a instalaci obrazovky zajistila na vlastní náklady soukromá společnost. David Vilček, Televize Praha.